Jednoduchý úkol. Nic se prý nemůže pokazit. Všechno to byly lži. Vyčerpaní. Zranění. Na pokraji sil. Měli jsme jen jeden druhého. Snažili jsme se odtamtud dostat, jak nejrychleji to jen šlo. Hledali jsme z toho prokletého lesa bezpečnou cestu, ale všude zněl jejich válečný pokřik. To bubnování mě straší ještě teď. Nemohli jsme se s nimi měřit. Ne se všemi. Kdyby se nás všimli, byl by to náš konec. Museli jsme se plížit a schovávat před hordami nepřátel. Dost jsme u toho riskovali. A to všechno jen pro nějakou knihu. Alespoň, že světlo bylo na naší straně. Spolupráce a i trocha štěstí naší družině zase jednou zachránilo život. A navíc jsem po cestě ztratil měšec ze zlaťáky a proto teď nemůžu zaplatit. Pojď si na přesvědčování. 1. Prožij i ty svůj příběh a ponoř se do dobrodružství stolních her na hrdiny Strangers and Dragons, YouTubeová improvizační show podle pravidel Dračí hlídky. Dobrodružství čeká.